Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěla říct, jaká je temná strana minimalismu. Tak první bod, co mám, je, když se vlastně z vyhazování věcí potom stane posedlost. Jakoby když prostě vyhazujete z toho důvodu, že toho máte fakt hodně těch věcí. A postupem času už skoro nemáte nic, ale i tak vyhazujete, protože vám přijde furt toho je fakt hodně. Tak přesně tohle mám já. Já jsem nějakým stylem, já jsem vždycky odmala, jsem vždycky něco vyhazovala, pokaždý prostě furt něco. Ale to nebylo to ještě vůbec svázané s tím minimalismem, prostě, že se to třeba nevešlo, nebo jsem toho měla hodně těch podobných věcí, tak jsem to vždycky vyhazovala. A vlastně, když teďka jsem se nějak napojila na ten minimalismus jako takovej, tak jako mám to poměrně dost zminimalizovaný, podle mého. A i tak prostě mám co potřebuji po každý něco vyhodit. Já vlastně to video jste ještě neviděli, nevím, který z těch dvou vyjde dřív, který jako se stříhám a který vydám, ale to můžete vidět, že vlastně jsem třídila komplet všechny věci a vlastně hlavně v minimalistickém šatníku jste to mohli vidět ve dvojce. Když jsem protřizovala šatník, tak vlastně potom jsem ještě uklízela komplet moje věci, nejenom oblečení, ale kosmetiku a tak dále. Tak tam jsem vyhazovala ještě mikinu. Takže prostě po každý se u mě něco najde, co vyhodit, i když to bylo týden nebo 14 dní potom, co jsem vlastně minimalizovala komplet šatník, tak jsem ještě potom našla jako tohleto, takže tak. Takže vlastně asi je to špatně, mě to asi nějak jako nevadí, já zatím vlastně co vidím. Tak co se týče například svetrů, tak všechny svetry, které teď mám, tak je nosím, střídám je, nenosím jenom půlku z nich, nebo jeden tam je nějaký, který nenosím vůbec, prostě nosím všechny, střídám je, což si myslím, že je vlastně ten úkol, který by se mělo dosáhnout, to minimalizování a vím, že teďka rozhodně nebudu ty svetry minimalizovat, když vím, že prostě jsou v tom dokonalém, že jich dostatek a že všechny využívám, že všechny nosím, takže si myslím, že určitě jsou chvíle, kdy jako vám dojde, jako když jako už to přeháníte, tak si řeknete OK, ale teď už všechno nosím, už to není zapotřebí a mě to ani k tomu nějak nenutí, když vím, že ty věci nosím a vlastně neleží tam zbytečně. A druhý bod je, když váš postoj k tomu začne líst ostatním na nervy, to znamená, že vlastně vy, když každému budete nějakým stylem vnucovat ten svůj životní styl, čím vy žijete, ten člověk prostě mu to začne vadit. Bývá to ostatně třeba, když máte novýho přítele a jste z něho úplně šťastný, veselý, tak to všem pořád říkáte a občas prostě už sleze na nervy, když je toho moc. To stejný s tím minimalismem. Pokud jakoby člověku jedno, dvakrát naznačíte jako ve stylu, že se tomu věnujete, že je to skvělý a tak dále a ten člověk jakoby neprojeví zájem, tak si myslím, že určitě není zapotřebí mu to dál nějakým stylem vysvětlovat a říkat, hele, máš to fakt moc, vyházej to. Ale pokud ten člověk projeví zájem, že by se mu to líbilo, že by chtěl o tom něco vědět víc, tak určitě je to ta chvíle, kdy to máte říct. Ale ne, pokud vás ten člověk jakoby k tomu úplně tak jako nevyzve, že by chtěl vědět něco víc. Když se utulný domov změní na prázdný holobbyt. S tímhle mám problém, protože já se nějakým stylem snažím dát dokupit to, jak bych chtěla, aby ten můj byt vypadal. Zároveň chci, aby to bylo minimalistický a na druhou stranu chci, aby to bylo prostě, aby to jako bych přišla domů, abych se tam cítila dobře, abych tam byla spokojená, ale zároveň vím, že některé věci tam prostě nechci mít vystavený. A že už potom jakoby si říkám, ale to už pak není minimalistický, když tam něco je, ale tohle bude zase moc. Je to takový jako docela sporný. Chcete tam najít takovou tu harmonii mezi tím vším a mít jakoby zároveň dostatek a zároveň zminimalizovaný v tom stylu, že prostě máte to, co stačí, ne víc. To znamená, že já chci třeba mít, dám říkat, lampičku, ta bude vystavená, nebo svíčku, nebo nějakou dekoraci, typu jakoby nějaký dárky, malý, to jsou nějaký suvenýry, takovýhle. Tak chci to mít vystavený, ale určitě v malém množství, že to nechci přehánět, to by to bylo hodně decentní právě v tom minimalistickém stylu, ale zároveň nechci, aby to bylo opravdu takový smutný, že když tam přijdete, tak se necítíte jako doma, ale někde jako ve vězení, protože tom prostě bude prázdný. A když minimalismus začne se převracet do vaší práce. Já jsem to na ten bod pochytila až nedávno, jsem zjistila, že opravdu to tak taky mám. Myslím, že už mám pomalu všechny body.
Tak já vlastně jsem si pořídila rok a půl zpátky, zhruba bych řekla, že už to možná je. Dělám si sama gelovky. A já jsem si pořídila jakoby můj původní cíl, že, nebo chtěla jsem dělat jakoby okolí, jakoby, aby to byl můj jakoby přínos těch peněz a tak dále. A nějak jsem se v tom extra neprosadila a rozhodla jsem se jakoby teď nedávno, že gelovky určitě chce, by mi zůstaly, protože mě to baví. A protože hlavně ty nehty už jako podle mě jsou úplně jako pěkný, slušný, takže se chci určitě dělat, ale že nebudu dělat úplně okolí, že prostě to bude jenom čistě pro mě. A přemýšlela jsem nad tím, protože o tom taky chci natočit zvlášť video. Já mám velký kufr a mám miliony, spoustu laků, gelů, samolepek, takovýhle blbostí. Že vlastně je to moc těch věcí, hlavně když to dělám jenom pro sebe. A že bych to taky chtěla nějakým stylem zminimalizovat, ale zase jakoby, už je tak víte, že to se převrací na tu práci, protože vlastně původně to ta práce byla. A i tak mi to přišlo v té době, prostě je toho moc, prostě vlastně minimalismus tam nějakým stylem zasahuje, což by úplně asi neměl. Další bod, když se nedokážete rozhodnout, co si koupit. Úplně jako, že by to byl fakt takový ten minimalismus, spíš bych řekla, že člověk je nerozhodnej. A občas samozřejmě tam hraje roli v tom, že si řeknete, ježmarja, já už mám 8, nebo já už mám třeba 9 kousků doma, nemůžu mít 11, prostě 10 je to číslo, na kterým se to stopuje a prostě víc ne. Tak si říkáte, tyjo, to je určitě špatně. Když máte zapotřebí koupit 2 věci, kupte si to, protože je to takový potom, třeba to mám já, můj problém s botama. Teď jsem teda žádný nekupovala, ale ještě asi tak půl roku zpátky bych řekla. A měli ve výprodeji vansky. A já miluji vansky, takže já teda jako je nikdy nekupuju na druhou stranu za tu plnou cenu, že oni jsou většinou 2000 zhruba, co se mi líbí. Což mi přijde moc, takže přijeme jakoby hodně z 2000 zaplatěný boty. Takže já vždycky jenom na ně tak jako koukám smutně, že bych je fakt chtěla. A teďka měli právě výprodej za 500 a byly tam 2, který jsem chtěla hrozně, nebo ty jedny teda. A druhý, protože byly taky pěkný, protože nějaký se mi rozbil a takovýhle. Tak jsem se já jsem uvažovala chvíli, ptala jsem se přítele, říkám, kterým si, že budou lepší tyhle támety. No, vem se jenom jedny. Prostě ten moment jsem říkala, já se oboje. A je pravda, že jakoby to bylo jakoby u mě trošku asi unáhlený, protože jedny byly 36, druhý 37. A 36 tenisky mi nejsou. Nebo jakoby nacpu se do nich, ale je to takový, že jako ne moc dlouhý trasy s nima, protože prostě mě tlačí trochu. Ale zároveň prostě to potom mám hrozně ráda, takže já se snažím nějakým stylem nosit a snažím se trošku rozchodit, aby mi tak jako netlačily. Když jako prostě máte zapotřebí se něco koupit, tak to kupte a nemějte z toho takový ty blbý pocity a výčitky svědomí, že jste to fakt neměli kupovat. Naopak, když odejdete z toho obchodu a cítíte, že prostě jste si měli koupit buď ty obě věci, nebo tu jednu, nebo já nevím. Když se nedokážete rozhodnout, tak prostě, když cítíte, že obě věci vám dobře sednou, že nevím, jsou i za dobrou cenu, že mají skvělý materiál, myslím, že je určitě dobrý to vzít a nelámat se s tím natolik hlavu. No a to by bylo všechno, co se týče teda toho temného minimalismu, hlavně, to jsou takový ty hlavní body. Já tohleto video prosím vás točím už teďka po 3. Protože poprvé to bylo hrozný, po druhý, co jsem to chtěla nedávno vydávat, jsem si, že to video se mi prostě ztratilo. Takže ho točím po 3. Doufám, že už je to naposledy, že už ho fakt jako natočím a vydám, protože už je to nebaví to natáčet po tolikátý prostě. Tak jo, tak já vám děkuju a ahoj.